Dobré ráno přeji. Dnes jsem opět vyrazil na rybí, ale dnes jsem nevyrazil úplně v ranních brzkých hodinách. Mám tady před sebou zhruba 4 až 5 hektarový revír. Tenhle rok jsem tady zatím ještě nebyl. Vidím, že tam je jeden, druhý, třetí, 3 rybáři tady jsou, takže by to možná i mělo fungovat. Trochu jsem si opět pohrál s krmením, voní to úplně exkluzivně. A budu se cokoliv snažit vytáhnout, doufám, že se mi zadaří, doufám, že se teda ještě víc nespustí ten déšť, teďka je to docela klidný, takže udělám maximum pro to, abych něco vytáhl.
jsem velice rád, že jsem dneska opět vyrazil na tohle místo. Krásně to tady funguje, ty kapři to berou úplně neskutečně. Krásně počasí začíná mít, veškerý deště odchází tamtým směrem. To jsem jenom rád, že se to takhle krásně vybralo. A dál se budu snažit vytáhnout ještě další pár kluků přelstí. Před malou chvilkou jsem byl právě zkontrolován rybářskou stráží. Právě mi to bere. Rybářskou stráží jsem byl zkontrolován. Takže jsem rád, že tyhle lidi opravdu chodívají k vodě. Ale rozhodně bych doporučil ty kontroly dělat častěji. Hlavně ráno, odpoledne i ve večerních hodinách. Protože to, co občas slychávám, tak ty rybářské stráže mají na to čas až většinou po práci, což je podle mě špatně. Takže rozhodně bych doporučil ty kontroly dělat mnohem víc, protože to, co se kolikrát děje u vody, je úplně nehorázné.
počasí se krásně vyčasilo, za což jsem velice rád, protože ráno to bylo mnohem horší a právě mám záběr. No, tam nějaký kapřík. Ráno to počasí bylo mnohem horší. Ráno mi pršelo, foukalo, že ten deštník, co tady teďka mám, ten už slouží jako taková clona, abych ty věci měl krásně schované ve stínu. Už to teda úplně nefunguje, jak to fungovalo, když jsem přijel, ale pořád se tady krásně bavím. Je škoda, že nepřišla žádná bílá ryba nebo třeba nějaký lín, protože vím, že tady líní jsou. Ale i tak je to úžasný, jak se to krásně spravilo a dál si to tady budu užívat.
dnešní rybolov byl naprosto úžasný, moc se mi tady líbilo. Byl jsem tady zhruba od nějaké 8 hodiny a teď máme zhruba okolo 12-30 hodin. Bylo to naprosto perfektní, dobře to fungovalo, ale ze zkušenosti už vím, že okolo 11. a 12. hodiny už tam fakt začíná být takový útlum, že ty ryby přestávají fungovat. Ale já jsem nadmíru spokojený, jak to šlo, jak to fungovalo, perfektně jsem si to užil a příště se zase vydám úplně někam jinam.